Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview a dneska k nám přijel pozvání český motokrosový jezdec Pavel Dvořáček. Čau, Pavle. Čau. Tak hele, prosím tě, hnedka na začátek řekni divákům, kolik je ti let a jakou jezdíš kubaturu. Je mi 22 let a letos jsem přestoupil do MX jedniček. A na jaký jezdíš motorce? Jezdím na Gazgazu 4PD. 4PD. Dobrá, hele, přejdeme úplně k nějakému tvýmu začátku, tvý kariéry, v kolika letech a jak jsi se dostal k motorce, nebo celkově k motokrosu? K motokrosu jsem se dostal vlastně kvůli rodině, protože celá moje rodina je taková motokrosová, takže ve 4 letech jsem dostal svoji první motorku a nevím, jestli jsem začal ve 4 přesně jezdit, ale motorku jsem měl, začal jsem se nějak vozit, neřešili jsme nějaký závody nebo tak, spíš to bylo na mě, jako když jsem chtěl, tak jsem šel trénovat. Spíš jsem si teda hrál na písku, než jezdil na motorce prej. A svoje první závody jsem jel v hale, to byl takový supercross, nějaký vložený závod dětí. A vůbec se mi tam jako asi první rok nedařilo, tak jsme to vůbec neřešili, nějaký závody, nic. A jeli jsme tam pak vlastně další rok, stojilo vždycky v zimě. A to už se mi tam povedlo vyhrát. Ale jako začal jsem závodit prostě třeba až na té 80, no. Ta 60 pro mě byla jako, furt jsem to bral jako... A vzpomněli jsi ještě, jakým způsobem ses dostal k té první motorce, jestli jsi dostal třeba nevím, k Vánocům, víš, nějaký dárek to byl? Tak to si nespomenu, k čemu jsem ji dostal. Ne, že hodně lidí jako by to mělo k Vánocům, takový šok, víš, tak... Si myslím, že to bylo někde v létě, takže... A když jsi mluvil o té motokrosové rodině, tak tomu se ještě vrátíme, tak kdo od vás jakoby jezdil a jakým způsobem třeba? Můj taťka jezdil, to je vlastně jako největší asi důvod, proč jezdím já. A pak i vlastně oba strejdové jezdili, jeden děda jezdil. A jezdili na té mistrovské úrovni teďka stejně jako ty třeba? Nebo? Tak nemyslím si, že jako jezdili špatně. No. Dobrá, hele, takže 65. Jsi nějak tak jen tak jezdil. Spíš tréninky, no. A když jsi se dostal potom k tý 85, tak kolik ti bylo let? Já jsem šel docela brzo, měl jsem 80 s malejma kolama, i probroušený sedlo jsem měl, abych dostal na zem. A nevím teda přesně, v kolika letech to bylo. Vím, že ty začátky, že jsme to furt prostě jako neřešili, že jsem jako, když jsem přijel na závody, tak jsem tam dostal kolo od ostatních a prostě to byla taková ostuda spíš. Mm-hmm. Takže... Pak jsme se dali dohromady s Jarmilem Zelendou, který nějak začal trénovat. Mohlo to být třeba ve 12 letech a od té doby to tak nějak začalo dávat smysl. A vlastně od těch kluků, co jsem dřív dostával kolo, jsem jim byl schopen stačit a začal jsem to dělat asi tak, jak se to má a dělat pro to i něco víc, než jenom jezdit na motorce. No. A jakých těch závodů jsi se účastnil vlastně ze začátku? Byly to hned nějaký mistrovský závody nebo jsi objížděl spíš ty kapy třeba okolo vás někde? No, jezdili jsme SMSku východočeskou. Tam jsem tak nějak začínal. Pak když už jsme si mysleli, že bych jako mohl něco, tak jsme jeli na mistrák, ale tam to byla tragédie, takže to jsme jako začali hodně pozvolna. Až na té 80, co se dá říct, no. A když se dostaneme k té SMSce, kolik vás tam v té době třeba jezdilo a jak se ti tam vedlo celkově? První roky mi to tam taky nesedělo vůbec, ale říkám, od té doby, co jsem se tomu začal nějak věnovat, tak jsem byl schopný tam být do té trojky většinou a jezdilo nás kolem 20, si myslím třeba, no. A tím smyslem jakoby věnovat se tomu znamená, že jste si sehnali třeba nějakého trenéra a věnovali jste se tomu častěji, nebo jaká no, byla změna? Právě jsem začal trénovat s tím Jarmilem Zelendou a s tím jsme jezdili po různých tréninkách, soustředění. On mi pak udělal i tréninkový plán, podle kterého jsem se nějak připravoval. Dřív jsem prostě žádnou fyzickou přípravu na to ani neřešil. Ani jsem prostě nevěděl, jako že by se mělo takhle něco dělat pro to ještě. A co jste třeba dělali jako konkrétně? Nějakou fyzickou přípravu? Tak to je tak nějak takový obecný, tak běh, kolo a takový no, cvičení různý. Takže vlastně... Hodně věcí jenom nejezdit na motorce. No, tak není to jenom o tom. Prostě hodně lidí si to představuje tak, no. Že sedne na motorku a když bude jezdit každý den, že to ujezdí, ale není to tak. Je potřeba asi všechno. Ta motorka se nedá nahradit, ale prostě je potřeba všechno. A když se ti začalo dařit, tak to už bylo na té 85? To bylo furt na takový krajský úrovni, se dá říct, že se mi dařilo. Pak jsem přestoupil na 125 a tam asi nějak přišly trochu výsledky i v té republice. A díky tomu si mě pak právě všimnul Pavel Šmahel z Rudníku, takže jsem začal jako jezdit za jeho tým, za to SMX Racing tým Rudník. A to mě určitě taky dál posunulo.
A pak tam přišly už nějaký i ty výsledky, no. A jaká je změna potom v tom, když vlastně jezdíš sám za sebe, anebo pak když jezdíš za ten tým, v čem je jakoby ta největší změna? Je to v nějakém zázemí třeba, nebo? Tak je to v zázemí, je to taková nová motivace, se dá říct trošku. Dá se říct třeba, že to je i dejme tomu placený, nebo že no, myslím jako je placený, tam, že by ti dali peníze, ale myslím no, tím způsobem, že on má nějaký své sponzory, kteří ti dohodí nějaké věci to tak, no. A to by se potom líp. No, je to materiálová podpora vlastně a tak, no. Rudníku. Dobrož, hele, dostaneme se teda k té 125. To už si říkal, že teda díky ty jsi se dostal vlastně do toho týmu. A na té 125. už jste začínali hnedka objíždět ty velké závody. Myslím si, že už. Asi jo, no, pomalu. A jaký to tam bylo za začátku? Nevím, první rok, i když vlastně první rok jsem jezdil furt ty kraje, že, abych se jako na tu motorku zvyknul. Já jsem na tu dvácu šel vlastně taky docela mladý, a takže to jsme nehrotili nějakou republiku a tak. A pak vlastně jsem začal tak nějak postupně se do toho, no. Jaký byl pro tebe přechod na tu větší motorku, nebo dejme tomu na velký kola a... To bych si pamatoval. Víš, nevím, jako asi mi to nedělalo problém. Tak vždycky to je taková změna a bavilo mě to určitě. A stalo se ti někdy v téhle době, že jsi se třeba nekvalifikoval na té republice, nebo nejezdilo vás tolik? Jezdilo, pamatuju si, že jsme jeli do Pacova, kde to je většinou takovej největší závod, jezdí tam nejvíc lidí na tu kvalifikaci a to byla vlastně moje velká republika, taková asi první. A vím, že nás tam bylo hodně a když jsem se dostal do závodu, takže jsme to docela jako slavili, no. Že to byl jako úspěch, jenom to se tam dostat na té dváce pro mě a tak, no. Takže nestalo se ti, že by se nekvalifikoval? Myslím si, že ne. Ono tady v té republice jako není těch závodů. A zkoušeli jste třeba i v téhle době už nějaký zahraniční závody třeba? Ne, na 125 vůbec. Ne. To jsme jezdili jenom tady u nás. Jezdili jsme teda slovenský mistrák, to pak jo, ale jinak tady, no. A jak dlouho jsi vydržel na dvoutaktní motorce, než jste se přesunuli na čtyřtaktní? To mohly být třeba tři sezóny. Tři sezóny. Pak jste se rozhodli, že zkusíte dvě pade, čtyřtakt. No, tak on už to pak to přijde, ten přestup tak nějak. Mm-hmm. A ten přechod obecně. Si pamatuješ jakoby na tu, dejme tomu jinou motorku, když to takhle nazvu, že se chová jinak? Jo, to jsem totiž právě měl super tu podporu a dostal jsem jako možnost jít prostě na nových motorkách, což pro mě bylo poprvé, vlastně na té 250 a i to mě hrozně motivovalo a prostě mě to bavilo a bylo to dobrý, no. A to, jak jsi zmiňoval, tak to si vydržel až do loňského roku, jezdit vlastně na dvě pade. Jakých si nejlepších dosáhnul úspěchů za tuhle dobu na té 250? Na 250 mám titul vícemistra republiky juniorských a jinak jsem vlastně to trošku tak nějak promarodil s ramenem, takže se mi ty celkové výsledky jako docela pokazily tím, no. Mm-hmm. Ty jsi teďka zmínil to tvoje rameno, jak se ti to stalo, jak dlouho jsi s tím marodil a jak dlouho se ti to třeba vracelo, než jsi šel na nějakou operaci? No, jasně. Tak poprvé se mi to stalo, je to 2 roky zpátky vlastně při tréninku v Horním Ujezdě. To mi zkazilo vlastně konec sezóny 2019. Díky tomu jsem prostě neměl žádný celkový umístění dobrý. Měl jsem tam našlápnuto zase jakoby na nějaký v juniorském mistráku druhý místo třeba nebo tak. A kvůli tomu jsem nedojel sezónu teda. Hmm. Pak jsme měli dobrou zimní přípravu, oni nám doporučovali teda už, když se k tomu vrátím, po tom prvním jako nějakou operaci, ale říkali, aby jsme to ještě vyzkoušeli třeba dokovat, jako, že někdy to třeba nevypadne po druhý a tak. Tak jsme měli dobrou zimní přípravu, nešel jsem na žádnou operaci a pak zhruba 14 dní před prvním závodem mi to jako vypadlo už po druhý. A to jsme se rozhodli, že to prostě zkusíme tu sezónu dojet, že už teď jako tím, jak jsme měli jako zimní přípravu dobrou, docela dlouhou tím, jak byla korona, tak jsem se do té sezóny vlastně pustil a tu zkrácenou sezónu to bylo dobrý. A pak v lokti na velkým mistráku, to bylo nějako v srpnu si myslím, to už mi to vypadlo po třetí a tam jsme se teda rozhodli, že půjdu na operaci, že sezóna prostě tím pro mě skončila a vlastně jsem i přestal jezdit na motorce, ani jsem netrénoval nic, no. A jak ti řekli třeba diagnózu, co se týká toho ramene, když jsi šel na operaci, řekli ti třeba, že operace není 100%, nebo jak to máš? Protože hodně lidí jde na operaci s ramenem, ale při tomhle jakoby náročném sportu se stane, že jim to znova prostě vyskočí.
No, tak asi neřekli, že to je stoprocentní, ale bylo to nevyhnutelné, no, tak nějaký na tu operaci. Protože pak už jsem doma, když jsem se připravoval jako fyzicky, tak jsem třeba cvičil s činkou a i přitom mi to vypadlo. Mm-hmm. Takže to bylo takový už prostě fakt špatný. I doktor mi říkal, že takhle špatný rameno dlouho neviděl, tak to. A vlastně po tom závodě v lokti jsem nejezdil snad půl roku, možná přes půl roku, pak jsem začal až letos koncem března nějako, no, jsem seděl na motorce. A teďka staráš se jakoby nějakým způsobem třeba o to rameno, že si ho tejpuješ na závody nebo něco podobného? Ne, vozil jsem ortézu, mm-hmm. takovou speciální na to, ale jinak jako tejpy, nic takového. Jenom hodně jsem to posiloval, když jsem nejezdil na té motorce, když už jsem měl tu možnost s tím hejbat, tak jsem mm-hmm. to jako posiloval dost, ale jinak. A co se týká jakoby psychiky, třeba sedíš na motorce, nějak, já nevím, přemýšlíš nad tím, že se to může zase stát, nebo snažíš se tomu nějakým způsobem? Myslím si, že letošní sezónu už tolik ne, ale loňskou mi to trošku furt to, no. Jakoby jsem to měl asi furt v hlavě trošku, no. Mm-hmm. I když já bych řekl zrovna, tak když nad tím přemýšlím, že třeba ta 4 pade, ta tě dokáže jako víc potáhnout, jo? Takže by ti to může to nějakým jo, způsobem, to ne, jo. Že bych ti to chtěl nějak při toho přivolat, ale nemyslím na to při té jízdě. Mě taky právě vyprávějí obě dvě ramena, tak právě se snažím jakoby přijít na to, jak tomu předejít. No, jasně. Dobrá, hele, přišel přechod na 4 pade, ty máš věk ještě, že by si mohl jezdit z juniorku. Ale šli jste na 4 pade, jo. Jestli to říkám dobře. Je to tak, no. Proč jste se takhle rozhodli, nebo proč jste se No, my jsme se takhle rozhodli koncem minulý sezóny, což ještě bylo tak, že junioři byli do 21, takže jsme se rozhodli proto přejít na 450, i jsme chtěli zkusit třeba ten ADAC, ten je taky do 21 MX2, tak nějak nám to všechno k tomu směřovalo, že bychom prostě už jako měli přestoupit a s tím, jak je teďka problém s motorkama, měli jsme domluvenou 450 a v lednu přišli vlastně s tím, že je juniorka do 23, tak jsme si říkali, ty vogo, to je docela škoda, že bych ještě mohl jako jet a nějaký výsledek třeba udělat. Ale ty motorky nebyly a už jsme to nechtěli měnit, takže jsem zůstal na té 450. No. A když by si srovnal ty motorky 2 pade, 4 pade, jaký to je pro tebe rozdíl? No, určitě v tom výkonu ohromný rozdíl. Jinak jako třeba váhovej, jak říkají, tak to mi tak nepřišlo, ale ten výkon je fakt velký, no, v té 450. Tak oni ty KTMky se snaží teďka dělat, že ty motorky váží skoro stejně, no, bych řekl. Hlavně i na pohled to vypadá jak 250, no. Dobrá, já se ještě teda vrátím k té sezóně, vlastně co byla minulý rok, trošku posunutá. Jak bys si zhodnotil tu sezónu a jak si celkově dopad v té sezóně? Celkově špatně, protože jsem vlastně nedokončil vůbec tu sezónu tím zraněním, ale jinak jsem jezdil dobře, no. Cítil jsem se na té motorce dobře, měli jsme dobrou zimní přípravu a těšil jsem se na to, no, ale bohužel zranění mi to neumožnilo. No. Změnil jsi i zimní tu přípravu a vlastně na letošní rok byla taky prodloužená ta zimní příprava. Jak jste se věnovali motokrosu? Bylo to spíš takový týmový, že jste jezdili všichni na tréninky nebo každý individuálně? No, jak jsem říkal, já kvůli té operaci, tak jsem vlastně na motorce neseděl přes zimu jako vůbec. Začal jsem až koncem března jezdit, takže já jsem se připravoval akorát doma na rotopedu a fyzicky, jak jsem mohl, ale na té motorce jsem nejezdil vůbec. No. Mm-hmm. Zítra nás čeká předposlední závod mistrovství České republiky. Jak se ti vede celkově v této sezóně momentálně a jak se těšíš na zítřejší závod? Zatím momentálně se tak nějak zaučuju v MX1, tak se rozkoukávám, taková letošní sezóna, neměl jsem žádný cíle úplně, prostě tak nějak co nejvíc toho pochytit a bavit se tou jízdou a nezranit se a na zítra platí to stejný. Jo. Jaký máš nejlepší umístění ve 450? To bylo poslední závod v Petrovicích, 6. místo celkově. Mm-hmm, si myslím, že docela dobrý. Dobrá, super, tak já ti přeji hodně štěstí na zítra, ať dosáhneš toho nejlepšího výsledku a uvidíme se na trati. Díky. Díky. Chtěl bych poděkovat MTX Racing týmu a všem sponzorům, který máme a podporují nás v letošní sezóně.